Nas nezvyk natášet, jo, takhle, video, dobrý den. What? Bro, what are you talking about, man? Jsem přesvícený. Stop it. Get some help. Ikáři, děčky, mám pro vás další exkluzivní novinky o FNAF filmu. A vím dokonce o tom, že vyjde tenhle rok. Takže dokoukej tohle video až do konce, abyste zjistili přesný datum, kdy tenhle film vyjde. Takže paní, ejhoj, kázeněčky, já jsem Ikon, dneska zítám u další reakce a dalšího teorizování a dalších novinek ohledně FNAF movie. Moje Ikon, když kolekce dole v popisku videa, koupí merče, mě hrozně moc podpoříš. No a brzy chystáme nějaký nový produkty, takže čekuj to. Vakuše! No a my jdeme na to. OK, jsme na Twitteru štu, který se jmenuje FNAF Movie Updates a 100 000 sledujících za takhle krátkou dobu a je to vážně Twitter, na kterým najdete všechny novinky shrnutý. Takže se projedeme, budou tady exkluzivní screenshoty, exkluzivní věci ohledně herců, no a třeba i nějaký videa, takže jdeme na to. První screenshot, tady máme Freddy Fazbear pizzerku, tam jsme vlastně viděli, že ta lokace je opravdu reálná, že ty kulisy se začínají stavět, samozřejmě ty věci inside budou točeny asi ve studiu. Máme tady krásně celou budovu zvenku, vidíte, jak je to vlastně kulisa, že tady vidíte takhle ty panely různý, jakoby dřevěný a tak podobně. Takže samozřejmě je to jen tak jako na voko, jo, není to prostě reálná budova, ve které byste nějak byli. Dokonce vidíme tu krásnou cedulí z minulého videa, jestli neviděl tu moji reakci, koukni tady, tak tady vidíte normálně, jak ty tady dávají na těch stožárech, normálně to tam placenuli. Uvidíme, jak to ta příběhově bude sedět. Samozřejmě jinak tohle jsou líknutý fotky, který fotí normálně třeba fanoušci, který jen tak šli okolo, jo. Což je úplně crazy, že vlastně takhle jsme se dozvěděli, že se to vůbec natáčí. Tady dokonce vidíme, jak v noci ta cedule krásně svítí. To je insane. Doufám, že tam budou nějaký noční scény, nějaký úplně scary ve tmě, kde já nevím, bude nějaký dítě, teď tam někde bude ten animatronik. Hrozně bych si přál, aby tam byla nějaká scéna, kde prostě třeba půjde vidět animatronik, ale jenom někteří lidi si toho všimnou. Jo, že to je taky ten moment, kdy vy se někam kouknete a teď se leknete prostě, že tam něco stojí, ale ne každý si to třeba všimne, nemusí to být nutně ani třeba jumpscare, jen prostě nějaký takový detail, že někdo tam je na obrazovce, ale ne, víš o tom prostě, nemáš o tom vědět. Další zajímavá lokace, kterou tady ale máme, tahle krásná shopping mall. Vidíte, v téhle shopping mall máme dokonce ice cream parties, což je prostě reálně věc nebo reference na FNAF World, mám dojem, což je úplně crazy, že tam bude dokonce i reference na FNAF World, což je jedna z nejvíc asi nenáviděných her v celý téhle jakoby herní sérii. Každopádně, jestli se na ten film těšíš a půjdeš na něho do kina, tak hnedka teďka dej like na tohle video. No a čím víc lajků tady bude, tak aspoň budu vědět, že mám třeba natočit další info, když se líknou nějaký nový informace o tomhle filmu. Další věc, kterou tady máme z obchodňáku, je tahle scéna, kde už vidíte teda toho sekuritáka, toho Michaela Eftona. A jestli vím dobře, tak tahle scéna vlastně má být nějaká fighting scéna, kde on v té fontáně někoho zmlátí. Na základě toho ho vlastně vykopnou z tady z tohle obchodňáku, že už nebude sekuriták v tomhle obchodňáku. Tím pádem si najde novou práci právě ve Freddy Fazbear a bude sekuriták prostě v té pizzerii. No a máme tady k tomu i video, abyste věděli, že nekecám, opravdu je tam fight scéna, vidíte dokonce ta fontána tady normálně jede a tam vzadu vidíte, ano, hele, počkat, teď se to zoomne a ano, vidíte, že on vlastně mlátí do té fontány, tam má být asi podle toho děje nějaký ten jiný člověk, samozřejmě on mlátí jenom do vody, že jo, nebudete tady mlátit reálně do někoho, v tom úhlu to zase třeba nepůjde vidět a vidíte, že tady prostě se normálně hraje, máte tady herce, máte tady prostě lidi, kteří jako chodí v tom obchodňáku a je to reálně prostě scéna z natáčení toho filmu. No jak víte, ten security guard má být ten Hutcherson, což je herec z toho Hunger Games, takže hodně cool role a velmi se na tohle těším. Jsem rád, že tam budou nějaký trošku gore věci, jak jsem říkal, to je jeden z mých největších strachů, že ten film bude moc pro děcka. Doufám, že udělají fakt temnej. Myslím si, že ten FNAF na to má potenciál. A tady někdo dokonce udělal fanmade opening, jak by to mohlo vypadat. To protože distributor bude Universal, takže právě Universal tam bude mít svoje intro. Blumhouse, jak víte, je produkce, takže někdo tady udělal custom intro, kde prostě volá reálně ten phone guy, což je mega hustý. A hele, tohle by reálně kdyby mohla být reálná věc. Jo, ten call jako využít, to by bylo hodně tematický, vidíte? Teďka tady máme Blumhouse intro. To je hustý, ty brďo. To by bylo jako actually cool využít originální audio ze hry. Nebo to nějak aspoň remasterovat, ale mám dojem, že to tam bude přijel Scott Cawthon, což by bylo krutý. Kdyby takhle tam měl, já doufám, že celkově tam bude mít v tom filmu nějakou větší roli, než jenom to, že je jakoby, prostě, že to píše. Víte, producer Scott Cawthon, Jason Blum. Ej, to je hustý. Nights at Freddy's.
Tady mám ještě detailnější fotku vlastně toho ice cream shopu a vidíte, že tady normálně máme i custom udělaný takhle vlastně ty flavors a tady tyhle věci. Takže je docela možný, že bude trošku víc close-up záběr tady na tohle místo a že třeba se tam nějaký charakter, třeba nějaký to dítě, který potom eventuálně William v tom ději zabije, takže se tam třeba objedná zmrzku nebo něco takového, protože jinak nevím, proč by to dělali tak detailně tady tu kulisu. Jak vidíte, máme tady dokonce u pizzerky nějaký natáčení v noci. Což je skvělý, máte tady ty umělý žlutý světlo, aby to vypadalo jakože prostě nějaká lampa nebo něco takového, zase trošku jako jakože řekněme starý horor, protože samozřejmě ta doba, když se to FNAF odehrálo, bude nějakých 1980, jo, něco takového. Vidíte tady dokonce v rohu i takový starý policejní auto, takový ten starý typický Ford Victoria. Jo, vidíte, tady tohle klasický šerifský auto, to si myslím, že je přesně ono. Počkej, co? To jsem nečekal, WTF, my o vlku a tady je další screenshot reálně toho policejního auta. To jsem si ani nepřipravoval, co to je, WTF. Ok, dobře, tak teďka to vypadá, kdybych se tady nejvíc připravil, ale vůbec. Ok, vidíte, máme tady starý auta. Takže o tom jsem mluvil, ten film bude zasazený do nějakého 1980, bych typl. V castu nám přibyli další dva lidi, a to Lucas Grant a Christian Stokes. Jeden má hrát Geretta a jeden má hrát Henka. Což teda opět nevím, jaký jsou role. Jestli Hank má být třeba jako Henry, to by bylo hodně cool, kdyby tam k Williamovi byl jako Henry. Každopádně, jestli o tom něco víte, tak napište určitě do dokumentu vaše teorie, rád si s váma opět prodiskutuju. Další věc, která se hodně řeší, je ta, že Markiplier by měl být údajně v tomhle filmu. Jestli nevíte, Markiplier je jeden z největších zahraničních tvůrců, který natáčí hororovky, jak FNAFko, tak třeba i to Poppy Playtime a tak podobně. Jestli by tam měl aspoň nějakou malou roličku, si myslím, že by spoustu fanoušků, včetně mě, tyhle série mega potěšil, protože Markiplierovi jsem vyrůstal, jeho gameplay z FNAFka jsem na základce sledoval, úplně jsem se u toho bál, byl jsem vyklepaný, teď to sám hraju, teď to sám natáčím, prostě úplně crazy, jak ten čas letí. Ale jestli Markiplier by byl součástí, tak si myslím, že většina lidí by to určitě ocenila. Velká novinka je taky to, že samotný Scott Cawthon pozval zahraniční youtubery přímo na ten set, aby se podívali, jak se tenhle film natáčí. Což mi přijde absolutně krásný. Scott je opravdu úžasný člověk. A jak vidíte, tady je vyfocený s Davkem, jeden z mých nejoblíbenějších zahraničních FNAF youtuberů, od kterého se hodně inspiruju a na základě kterého třeba mám i některé informace do tohohle videa, takže Davko, díky moc, šéfe. Pak tady máme samotnou fotku od Matthew Liarda, což jestli se nevidíme předchozí video, tak je herec, který bude hrát samotného William Efna. A tady napsal I always come back. Hashtag FNAF, hashtag William Afton, hashtag Purple, hashtag Finish Strong. To znamená, že natáčení filmu už skončilo. A vidíte ten hype v tom chatu? Dívejte, jak tady všichni posílají, prostě to jsem ani nevěděl, že v Instagramu jde, prostě oni tady posílají gify, he said it, řekl to, Purple guy tady poslali, he did it, he said the thing, řekl to, řekl tu linku, prostě řekl ten text, je to ten muž prostě za tím masakrem, všichni to tady totálně hypujou. To, protože jsem vám na konci toho videa slíbil, že vám řeknu, kdy tenhle film vyjde. Ano, i kásiňačky, je to ještě tenhle rok. Universal Pictures releasne Blumhouse's Five Nights at Freddy's film v pátek 27. října 2023. Což je naprosto crazy, že tenhle film vyjde už na období tohodle Halloweenu. Takže já doufám, že už chystáte popcorn, chystáte pití a berete chábry do kina, protože tohle bude pecka. A hnedka jak tenhle film vyjde, tak vám slibuju, že natočím všechny easter eggy, všechny reference, všechny informace, všechno o tom filmu, jak ho uvidím, natočím. Doufám, že se ti tyhle nové informace líbily. Pokud samozřejmě vyjde zase něco nového, tak určitě natočím další video. Takže určitě hnedka teďka dej like, ať vím, že o to máte zájem. Ejhoj!